jak se zapojit do naší činnosti. Tohle to jsou slajdy, které vlastně tady už tady prezentovali pan profesor Molda. Já je ukazuju znovu z toho důvodu, že chci ukázat, že vlastně my v tom našem oddělení vycházíme vždycky od nějak formulovaného praktického problému nebo nějaké potřeby, kterou vidíme, že je nutno v praxi naplnit, co se týče vzdělávání pro udržitelný rozvoj, tak jsou to takové ty výzvy vzdělávání, které z větší části vlastně se formulují jako interdisciplinární výuka zaměřená na kompetence pro udržitelný rozvoj a jsou tam různé jiné pedagogické teorie na to nalepené, to vám nebudu příliš ukazovat, to je stručný přehled. A druhou oblastí, do které právě vstupujeme, je taková trošku šíře pojaté vzdělávání ve formě zapojení odborné veřejnosti do procesu udržitelného rozvoje, především na regionální úrovni. Zase vycházíme spíše od toho, že se snažíme říci, co by v té praxi bylo potřeba, co tam chybí a jak my jakožto univerzitní pracoviště k tomu můžeme přispět. Takže to se týče té první oblasti vzdělávání. Jak jsem již řekla, reagujeme na především výzvy po tom, aby vzdělávání vstoupilo do interdisciplinární oblasti, aby do něj byly zaangažovaní různí společenští hráči a realizujeme to většinou tak, že snažíme se učit v sítích spolupráce, především mezinárodní sítí, kde naše hlavní spolupráce je s Open University of Netherlands, který vlastně iniciovali některý z našich minulých projektů a který jsou specializovaní na celoživotní vzdělávání formou e-learningu. My jsme na základě této spolupráce potom na základě těch zkušeností vytvořili nějaké vzdělávací materiály, výukové texty, vytvořili jsme metodiky, jak s takovými texty pracovat a snažíme se vlastně zkoumat možnosti takového konceptu Open Education Resources, kdy tyto vzdělávací materiály jsou zveřejněny otevřenou formou a současně je nějakým způsobem zajištěna jejich kvalita. Kdyby potom byl zájem trošku podrobněji, já se to snažím trošku jako projet rychle a ty jednotlivé věci případně nechám na dotazy. Protože my vlastně si ten výzkumný terén teprve vytváříme, tak ten výzkum jako tvoří jenom takovou menší část naší práce. My pokud chceme jaksi realizovat nějaký výzkum týkající se vzdělávání, tak si ten vzdělávací kurz musíme vytvořit, nadizajnovat takzvaně, udělat si vlastní výukové prostředí, učíme hodně formou e-learningu, takže tam je možnost opravdu si to nadizajnovat podle specifických vzdělávacích cílů. A teprve potom vlastně, až tu výuku realizujeme, tak provádíme reflexy, které získáváme nějaké výsledky, třeba prezentovatelné veřejnosti. Co nám připadá jako zajímavá možnost nebo zajímavý nový žánr, který vlastně se otevřel jakožto vědecký žánr, počítaný v RIBO a podobně, je tedy ten žánr metodika a tam jsme tedy do toho jsme vstoupili. Připadá to zajímavé, protože tam ta teorie i ta výzkumná reflexe se hodně pojí s těma zkušenostmi z praxe, takže do toho jsme vstoupili a vytvořili jsme nějaké metodiky, které vám zase můžu ukázat. Mám to tady formou ukázat. A druhou věc, kterou tedy v té vzdělávací oblasti se nám podařilo již dlouhodobě udržet, je náš časopis Endigogika, který funguje od roku 2006 a letos jsme ho převedli do
anglické, tedy publikujeme i čísla v anglické verzi a snažíme se jaksi vstoupit do světových databází z nich trošku, jako, řekla bych ambiciozně, ale převedli jsme celý tento časopis do nového redakčního systému a tak. Takže toto je prostor pro sdílení zkušeností s novými formami výuky, které si myslíme, že tady u nás to posud trošku chyběl. Co se týče těch dalších našich výzkumných výsledků, ty se týkají spíše různých možností, jak takovou inovovanou výuku hodnotit. Tady vám tak zase projedu některé možnosti hodnocení, protože prostě my si myslíme, že pokud se ve výuce stanoví odlišné trošku cíle než pouhé memorování znalostí, tak musí tomu samozřejmě odpovídat i odlišné způsoby hodnocení, kdy se hodnotí jak kompetence, nebo tady právě jsme zkoušeli aplikovat výsledky projektu Experiences with Teaching and Learning a oni tam hodnotí přístupy studentů k učení, tady ten student vlastně během toho procesu učení vlastně má pouze povrchní přístup nebo hluboký přístup ke studiu a tohleto my se snažíme jak si začlenit mezi ty hodnotící nástroje, protože samozřejmě způsob hodnocení studentů také potom formuje zpětně ten způsob, jakým je vedena ta výuka a podobně. To se týká tedy té vzdělávací oblasti a no já to asi změním ještě na konci, ještě vlastně některé věci bych tam chtěla říct, ale teď to potom vezhrnout. Druhou oblastí, kterou se zabýváme, je jaksi změny těch komunikačních vzorců mezi různými společenskými aktéry při tom jednání o udržitelném rozvoji nebo o regionálním rozvoji. A zde opět tedy to vychází z našich projektů, kdy my například dlouhodobě se snažíme v rámci univerzity propagovat jednak které mezioborovou výuku, do které vstupují, jak je tady na tomto obrázku vidět, právě přednášející z různých oborů a všichni se jaksi střetávají u tématu, které lze pojmout právě z různých úhlů pohledu, to je globalizace, to je náš tradiční kurz, který organizujeme dříve na právnické fakultě, nyní tedy na fakultě humanitních studií. A vlastně do této další oblasti, kterou se zabýváme, nás zavedly projekty jako mezioborová síť spolupráce, jak tady vidíte, vlastně je to i projekt, pod kterým je organizována tato konference. Snažíme se vlastně spolupracovat nejen s výzkumnými a institucemi a vysokými školami, ale také s nevládními organizacemi a potom sladit nějak ten dialog a ty společné cíle nastavit tak, aby vlastně ta spolupráce fungovala. Takže tohle to děláme a v rámci regionálních rozvoje regionálních znalostí jsme tedy vlastně se vydali do regionu Mostecko, kde jsme dělali nějaké letní školy, nějaké výzkumné aktivity a v podstatě našim jaksi výsledkem jsou výukové případové studie, kdy to regionální téma pojímáme právě z různých úhlů pohledu a jak si ten výzkum se potom soustředuje, to vám v další slide. Případové studie je vlastně koncept, kdy
My se snažíme vlastně tu regionální situaci popsat právě z hlediska jednotlivých hráčů, kteří nějakým způsobem v tom regionu fungují. Každý z těch hráčů přispěje svým úhlem pohledu a my se potom snažíme identifikovat různé konflikty mezi těmito jednotlivými zájmy, které tam hrají roli, a děláme to na základě metody, která se nazývá analýza aktérů. Je to vlastně taková metoda výzkumu, která není až tak výzkumná, slouží spíše pro podporu těch procesů dialogu, procesů komunikace mezi jednotlivými hráči. V podstatě mě se, co nás zajímá, je role vědy právě v těchto regionálních procesech. To znamená, jakým způsobem může vědec vstoupit a svou expertizou přispět k tomu, aby opravdu se udála nějaká změna na té regionální úrovni. Tím pádem se ta věda stává v podstatě trošku takovým rovnocenným hráčem. Musí nejenom předkládat své výsledky, ale současně také komunikovat s těmi dalšími aktéry, případně měnit trošku své vlastní koncepty, přizpůsobovat své metody a předkládat výsledky tak, aby vlastně byly srozumitelné a tedy i přijatelné pro ty další účastníky toho dialogu. A v souvislosti s tím se samozřejmě mění ty role těch jednotlivých hráčů. Ten vědec není v postavení, že by vlastně předkládal hotové výsledky a těm cílovým skupinám to hotové poznání, ale právě není se partnera dialogu. Ta metoda vlastně je založená na takovém poměrně jednoduchém postupu nebo metodice, kdy vlastně se nějaké konkrétní kauze, v našem případě týkající se tedy životního prostředí nebo udržitelného rozvoje, nejdřív vymezí aktéři, kteří do těch vztahů nebo do těch procesů vstupují, učí se jejich profily, jaké mají zájmy v tom území, naleznou se různé zdroje moci, což nemusí být pouze moc politická, může to být například přístup k informacím nebo důvěryhodnost nebo něco takového. Sleduje se, kteří hráči vlastně mají právo veta takzvaně, to znamená, že můžou některá rozhodnutí zvrátit, kteří hráči naopak vlastně tyhle ty předpoklady pro ovlivnění rozhodování nemají a jako jsou dokonce vyloučení z toho rozhodování a tak dále. Takže oni jsou na to jako několik kroků, jak se taková analýza může dělat. Učí se tam vlastně aktéři, kteří jsou klíčoví, to jsou většinou ti, kteří mají legitimitu, kontrolu na zdroji a také kontrolují nebo vstupují do sítí spolupráce, a ti slabší aktéři jsou potom těch menších výsledcích. Takovýmhle způsobem se dělá nějaký profil těch aktérů, vlastně do jaké míry nabývají některých vlastností, které si vlastně člověk ještě vlastně určí v závislosti na tom konkrétním případu, který sleduje. Vytvoří se mapa aktérů, jaký aktéři mají hlavní vliv na ten cíl, který v tom území je sledován. Můžou se dělat všelijaké mapy, tady jsou výsledky. A jakoby cílem celé této analýzy je potom vlastně možnost analyzovat scénáře rozvojové. Do této fáze jsme se zatím úplně nedostali, ale zkoušeli jsme to spíše se studenty, tady tak na to reagovali asi tak studenti. No a toto je vlastně téma, které teď trošku tak začínáme, které se snažíme začlenit do dalšího projektu. V současné době pracujeme na
knize případových studií z regionu, kde právě chceme zjistit, jakým způsobem ta věda nebo ty věci můžou ovlivnit to regionální dění. Máme teda zatím asi 3 případové studie týkající se Šumavy, týkající se olejku a eutrofizace a ještě teď nevím nějakou, ale zkrátka tuto knížku dáme do konce roku dohromady a potom na těch případových studiích také uděláme trošku tu analýzu, jak to tam funguje a jak si myslíme, že ta věda by mohla vstupovat nebo hrát aktivnější roli v těch regionálních procesech. Takže tady jsem se snažila naznačit, jaké možnosti pro spolupráci by z toho mohly vyplývat ve vzdělávání. Jednak nabízíme některé kurzy, například evropský kurz European Virtual Seminar, to se nechám na dotazy. Tam je 9 partnerů z evropských zemí. Ty naše výsledky v tom oblasti vzdělávání vlastně by se daly zužitkovat, kdyby bylo více zájemců s založením nebo nějakým způsobem propagace té metody formou Open University, což je otevřená univerzita vlastně pro celoživotní vzdělávání. Tam chodí lidi z praxe, dovzdělávají se v našem případě v oblasti životního prostředí. A máme tedy příklad z toho Holandska, kde to funguje výborným způsobem. Pracujeme na regionálních výukových materiálech a spolupracujeme s nižšími stupněmi vzdělávání. A to, co vlastně v té oblasti role vědy v regionálních procesech, to jsem asi tak se snažila shrnout už předtím, takže tohle je na další oblast, kterou se zabýváme, a to už je úplný závěr. V rámci těchto procesů vlastně bylo dokumentováno nebo vede se odborný dialog o tom, jak se podměňuje role vědy v souvislostech se společenskou poptávkou, po její angažovanosti. Takže tady je kolega Adamsen z Leuvena univerzity v Lüneburgu vlastně představil takovýto obrázek, kde věda prostě na tom v oblasti, kde dochází k průniku s politikou, tak tam vznikají nové obory nebo nové metody, například tvorba indikátorů pro politické rozhodování. No a když to chceme parafrázovat, tenhle ten obrázek, tak my vlastně v té oblasti vzdělávání taky se snažíme jakoby ty vzdělávací cíle modifikovat tak, aby z nich byly nějaké kompetence, které potom jsou zužitkovatelné v oblasti schopnosti odpovědného a podloženého dobrými informacemi rozhodování. Tak to je náš takový cíl a to je vlastně co všechno. Děkuji za zajímavý a ještě aktuální příspěvek, protože taková ta evidence-based policy je dneska vlastně často proklamovaným trendem, kterým by se řízení společnosti mělo ubírat, ale nicméně ne vždycky ty rozhodnutí třeba jsou založeny na zdešní evidenci, nebo prostě ta evidence je dobře interpretována a tak dále, čili vzdělání v tomto směru jistě jako klíčové a určitě nás tady čeká hodně dalšího úsilí. Jsou k tomu nějaké dotazy? Ještě jsem chtěla říct, že tamhle jsme vytvořili jedno zvláštní číslo, že bylo v Cleaner Production, to je náš produkt, který je tam k dispozici, kdyby vás zajímalo. Tak já děkuju. A tématu vzdělávání tady budeme pokračovat příspěvkem kolegyně Jančeříková a kolegy Jančeříka tedy, který se bude týkat strukturálních fondů a elementálního vzdělávání.
co se děje v environmentálním výzkumu a výuce na vysokých školách. A náš tým z pedagogické fakulty si tedy logicky zvolil tu druhou knihu, to slovo výuka, takže bychom vás rádi informovali o tom, co se děje na výuce na vysokých školách v takové specifické oblasti, kterou je celoživotní vzdělávání. Asi víte, že na pedagogické fakultě studuje celá řada studentů, kteří ještě ani nevědí, co chtějí ve svém životě dělat, mnozí z nich ani nemají ten cíl, že by se z nich stali pedagogičtí pracovníci, a pro ten náš tým jsou důležití právě když učitelé, studenti komplikovaného studia, nebo právě učitelé, kteří se zapojili do toho celoživotního vzdělávání, prostřednictvím kterých se dá vlastně ty poznatky, které vy tady děláte v tom primárním výzkumu, dostat do nějakého toho širšího povědomí k těm žákům a studentům. Takže dovolte, aby tady můj manžel, který daleko lépe umí hovořit o faktech, nám představil tři naše projekty, které byly dotovány částečně z těch strukturálních fondů a jsou zaměřeny na environmentální vzdělávání. Takže teda rozdíl ostatních kolegů nebudeme prezentovat náš výzkum, který se primárně věnuje tomu, co by mělo být obsahem výuky, jaké formy volit. A ten obsah samozřejmě nejenom na stran v tom, co je věcné části, to znamená, které znalosti studenti mají mít, ale týká se i morálních postojů k životnímu prostředí, interdisciplinárních stavů pro pojení dál. My kromě toho, že objevujeme ty studenty, se snažíme objevovat i pedagogy a následně i studenty základních středních škol, protože máme k této cílové skupině velice blízko. Prostředky fakulty nám na to samozřejmě nedostačují, to znamená, snažíme se získávat zdroje jinde. V současné době jsme řešiteli tří projektů financovaných ze strukturálních fondů. Na těch projektech, nebo ty projekty, vlastně obhospodařuje skupina lidí, která je z velké části zapojená do prvouku, a ty poslední dva projekty už prezentujeme jako jednu z aktivit prvouku 02 na naší fakultě. Ten první projekt Alma Mater Studiorum již je ukončený v současné době, ještě 5 let je období, kdy budeme nabízet ty aktivity v něm vytvořené. V rámci toho to je projekt zaměřený na učitele ve středních Čechách, středočeské učitele. My jsme pro ně vytvořili 15 seminářů a 7 exkurzí, které jsme jim nabízeli. Během té doby realizace se zúčastnilo takřka 1000 učitelů všech typů škol. Těch našich akcí, tady jsou webové stránky, adresa almamater.cz, jsme vděční univerzitě, že nám tuto lukrativní adresu přenechala. Ty semináře byly jak odborné, třeba praktické úlohy z mikrobiologie, tak interdisciplinární, což je například možnosti výtvarné výchovy v rámci environmentálního vzdělávání na základní škole. Na tvorbě těch kurzů se podílali odborníci jak z naší fakulty, tak z praxe i z jiných vysokých škol. Já jsem ke každému kurzu jsme vydali takovouto příručku, já jsem vzal dvě. Tohleto zrovna je pro mateřské školy, je to ředitelka lesní mateřské školy, s námi spolupracovala a vytvořila kurz lesní a venkovní pedagogika. A tady naopak kolegyně z vysoké školy ekonomické požírají ekonomické principy v přírodu, kde na motivu višňového sadu ukazovala, že ekologicky orientované podnikání nemusí být prodělečné, ale naopak může být to zisková aktivita. Na té webové stránce jsou všechny ty vytvořené texty k dispozici, my máme je v té vytištěné podobě a stále je distribuujeme učitelům, kteří o ně mají zájem, stejně jako ty kurzy nabízíme. V letošním roce jsme vlastně tu aktivitu přenesli do jiného území, to do Karlovarského kraje. V lednu byl zahájen projekt Věda do škol, co
celoživotní vzdělávání pedagogických pracovníků Karlovarského kraje, plný název. V současné době jsme vytvořili 15 nových kurzů, obnovili jsme 6 nejúspěšnějších kurzů z toho předchozího a naším cílem je během konce letošního roku a příštího roku proškolit minimálně 300 pedagogických pracovníků na tom kraji. Webová adresa je teda do škol, a ty aktivity, které nabízíme, jsou opět dělené do tří částí. Jedná se o exkurze, interdisciplinární semináře a jednooborové semináře zaměřené na převážně na biologii a i matematiku. Například ta fotografie, mikroskopická fotografie, tak je to pro učitele biologie speciálně učený kurz, kde se učí fotografovat věci, které normálně nefotíme. A poslední z těch projektů je projekt, který byl oficiálně zahájen 1. července letošního roku, nicméně stále před podpisem smlouvy. To je zvláštnost projektu OPPA, že projekty musí měřit zahájit, následně se podepíše smlouva, následně třeba přijdou peníze. Je určen pro Prahu, tento projekt už není určen pouze učitelům, naopak učitelé jsou až sekundární skupinou a primární skupinou jsou žáci na konci středních škol. Ten projekt se rozvíjí, do konce roku budeme opět připravovat jednotlivé aktivity a já jsem velice rád, že jsem tady mohl být, že to mohu prezentovat a že jsem mohl slyšet i ty prezentace, protože očekávám, že některé z těch osob, které tady prezentovali, oslovím. Zvláště ta matematika se mi dopoledne líbila. A jsou tam tři typy aktivit. Jedna ta aktivita je vlastně takové plošné oslovování žáků v posledních ročnících středních škol, kdy vlastně pro ně budou připravovány prezentace toho, co se děje v biologii, environmentalistice, chemii, matematice a budeme se je snažit lákat k tomu, aby tyto přírodovědné obory nadále studovaly. To znamená ukázat jim, čemu to bude dobré, když se v té matematice budeme mít některé ty věci, ale zatím to je v přípravě. Potom tam budou kurzy pro učitele, což je obdoba toho, co děláme. A kromě toho tam je ještě jedna aktivita, kdy vlastně budeme nabízet specializované semináře pro úzké skupiny studentů, kteří už opravdu vědí, že chtějí jít studovat daný obor a budeme s nimi nějakým způsobem pracovat v úzkém kroužku, to znamená skupina 6-10 studentů. Já vím, že některé takové aktivity jsou na VŠKT, jsou tady na Přírodovědecké fakultě. My tuhleto věci budeme také nabízet, jak v těch vyjmenovaných oborech. Rozjede se ten projekt v lednu příštího roku, to znamená do ledna my připravujeme materiály, připravujeme ty kurzy, oslovujeme potenciální autory a potom příští rok a ještě 2 měsíce následujícího roku budeme tento projekt realizovat. To jsou asi ty naše aktivity, které... Doufám, že jsme přispěli trochu ke zlepšení časování. Samozřejmě je to taková otázka toho a zároveň nabídka třeba, jak můžeme tomu pomoci prezentovat hlavně primární data, rádi bychom spolupracovali s lékařskou fakultou, protože je to tady, že nějaká látka škodí zdraví a ty učitelé to třeba nevědí a vlastně dětem potom ty dávají různé dárky z tuhle látku a podobně. Vlastně, takže aby se tyhle ty důležité informace dostaly co nejdříve těm cílovým účastem. Tak já děkuju za... Děkuju za velmi dobrý referát a velmi dobrý časový limit a dotazy. Prosím pěkně, mě napadlo teď věc, která to trošičku vymýká z referátu. Bude
sborník, ať už elektronický, nebo tištěný, že by mohli účastníci buď najít, nebo dostat, který bude schromovat v tomto na nepočetě příspěvku. Já bych tak jako nás, pokud by se třeba se tam do otázky, kdo by to tedy rozhodl. Kolega Zahradník, to rád odpoví. Nemá se plánovat, protože to sborník, ale můžu bych pošel vyrazit k tomu, že se zeptám ostatní prezentací. Zdravím na to, pokud jejich prezentace to si myslím, že pokud by s tím někdo měl problém, budu brát proč nějaký souhlas, a kdyby samozřejmě někdo nechtěl, tak mi napište a já nějakou prezentaci nevystavím. A jinak bychom z toho udělali sumář prezentaci. A anotace, pokud to je dobrá. To si myslím, že je vyčerpávající a i jako jaksi fakticky přínosné. A teď bych poprosil pan docent Bičíka z tady Přírodovědecké fakulty z katedry sociální geografie a regionálního rozvoje, který nám mluví o robotických změnách ve využití krajiny. Tady zájemci se můžou podívat na knihu, případně myslím si můžou vzít kopii, že jo, knihy, která o tomto pojednává a je vystavena teda tam v občerstvení. Dobré poledne. Já než začnu povídat o tom svém vystoupení, tak bych chtěl upozornit, že na ty, na které se nedostala knížka, měli by o ní zájem, tak stačí tady na tu adresu poslat mail a já vám ji doručím. Máme jich ještě asi 40, takže není problém vás uspokojit všechny, já jsem včera přinesl 15. Je to vlastně výsledek výzkumu, dlouhodobého výzkumu na naší katedře, který se zabývá vlastně změnami v krajině. A protože jsem díky těmhle pracem se dostal i do širšího jaksi mezinárodního soutěžení nebo spolupráce, tak tady nechám kolovat jeden atlas pořadí, tedy sedmý, na němž jsem spolupracoval jednak editorsky, jednak autorsky. A pokud byste měli zájem se do těchto atlasů dostat, tak jsou u nás k dispozici v základní geografické knihovně, případně vám zprostředkuji možnost se do nich podívat i jinde či jinak. Takže výzkum krajiny jaksi v tom smyslu, v jakém my pracujeme, byl zahájen před druhou světovou válkou s tempem, který dostal jako plukovník anglické armády za úkol zjistit zdroje, které by zajistili v Anglii, abych tak řekl, soběstačnost potravina, protože se očekávalo od nástupu Hitlera znova nějaká ta blokáda. U nás se tomu věnovali v 60. letech lidé, kteří jsou tady uvedeni, je to jenom namátkou, ale je zajímavé, že byť se tyhle studie opírající se o detailní výzkum v terénu objevovaly v literatuře poměrně často, tak žádného z těch autorů nenapadlo podívat se na ty staré mapy, kterými tedy Rakousko-Uhersko disponuje a které jsou nesmírně zajímavým zdrojem, až jsem přišel já teda. A začal jsem trošku do toho šťourat, nejdříve teda kvůli zemědělské půdě, a pak jsme si uvědomili úžasný potenciál těchto map a té evidence, která byla z těch map podrozená. A na základě toho jsme vlastně vytvořili velmi specifickou databázi. My pracujeme v podstatě všemi těmi třemi způsoby, které jsou tady uvedené, ale ta databáze, o které tady ještě budu mluvit, a když některé ukázky uvidíte, tak je založená na vlastně téhleté struktuře, kterou jsme po dlouhých diskuzích stanovili jako nějakou základní strukturu, kterou se zabýváme, to znamená ty žluté, to je zemědělská půda, červená lesní a ostatní plochy, respektive jiné plochy, to mám chybičku, jiné plochy jsou tyhle ty tři dohromady. Tahle struktura je ovšem výsledkem naší, já bych řekl, asi pětileté práce v 90. letech, protože ty první data, to bylo asi 50 kategorií,
Takže kdo jste se s tím dostal do styku, tak víte, že tam jsou velmi specifické kategorie využití země a my jsme to zjednodušili tak, abychom s tím mohli pracovat. Zhruba ze 13 000 katastrů v republice jsme vytvořili necelých 9 000 srovnatelných územních jednotek, kde jsme předpokládali, založili to tak, že pokud ten rozdíl mezi jednotlivými lety celkové rozlohy byl menší než 1%, pokládáme to za srovnatelné. A první ukázka tedy vlastně nejenom výsledku, to znamená, to je složenost těch 9 000 srovnatelných územních jednotek, a nevím, jestli je to dobře vidět, nahoře máte vlastně uvedeno koeficient KO, tedy koeficient antropogenního ovlivnění krajiny. A tenhle ten koeficient vymyslela spolu s námi doktorantka, absolventka životního prostředí a nyní pracovnice na katedře kartografie. Tento ukazatel umožňuje identifikovat v tom území oblasti v Česku, kde došlo k velkým změnám ve využití krajiny a naopak oblasti, kde ty změny byly, řekněme, menší, ale zároveň byly ekologicky zajímavější. Pak jsme další takovou ukázkou, já bych tady měl říct, že máme celkem asi už 20 diplomantů v téhle problematice, asi 6 nebo 7 doktorandů. A vlastně řada těch věcí, které tady prezentuji, jsou výsledkem takového jednak jejich výzkumu a našeho vedení na tom, takže nechlubím se jenom svojí prací. Dále tady je index relativizované změny, ten jsme použili záměrně proto, že vlastně určité kategorie, například zemědělská půda, se v tom dvoustoletém období, pro které máme ta data, vlastně nějakým způsobem výrazně zmenšila, zhruba asi o 20%. A vlastně my se zabýváme tím, jak toto zmenšení se projevilo v těch jednotlivých dílčích jednotkách nebo regionech. To znamená, že relativizujeme tu změnu každé jednotky vůči tomu Česku. A tady máte jednu ukázku toho, jak vlastně, to znamená, tady ta červená barva, která je zdánlivě vypadá dobře, tak jenom naznačuje, že byla o 40% a více lepší než úbytek zemědělské půdy v Česku jako celé. Ano? Takže tady můžeme vidět vlastně výsledek, já bych řekl, toho dvoustoletého vývoje, zrovna teda v této kategorii ohná půda, jinak to máme samozřejmě zpracované pro všech 8 kategorií. Tady jsem zařadil tenhle obrázek nejen proto, že to je hezká modra, ale také proto, že to je krásná ukázka toho, jak vlastně v konci toho 19. století došlo k zásadní změně technologie v zemědělství, kde ty paspiny přestaly hrát roli. A proto tento výsledek. To znamená, prakticky najdete tam spíš ojedinělé jednotky, kde ty paspiny, řekněme, o něco málo přibyly. Jak jsem tam ukazoval v tom předchozím, jednom z těch předchozích slajdů, pracujeme také s takzvanou makrostrukturou. Tomu říkáme rozdělení ploch na zemědělskou, lesní a ty jiné plochy, které jsou trošku konglomerátem zastavěných vodních a ostatních ploch. A v těch trojúhelníkových grafech můžeme bodem zobrazit strukturu a vektorem můžeme zobrazit vlastně tu dynamiku, nebo respektive tu změnu. A tady na těch obrázcích máme zobrazené na tom levém jsou zobrazeny kraje, na tom pravém jsou zobrazeny okresy Česka. Takže tadyhle ty, které jsou výrazně jaksi odlišné od té masy ostatních, to jsou okresy, v kterých došlo k nějakým velkým změnám. Samozřejmě víte, že to jsou okresy Severočeské pánve, jsou to okresy Ostravska a podobně. Můj současný doktorant si s tím trošku pohrál a udělal analýzu té trojúhelníkové sítě do 6 různých směrů. A tady vidíte, jak v těch různých periodách vlastně docházelo k různým typům té dynamiky. Pokládám to za velmi zajímavý výsledek a chystáme se to v zápětí publikovat.
Tady jsem dal, že to je hezký obrázek. Navíc to tam máme asi všichni, co jsme tady z univerzity rádi, protože hned vedle je Albert jako univerzitní tábor, to je klášter. A dal jsem to speciálně jako dokumentaci toho, co je charakteristické pro období 1990 až 2000. To je totální změna zemědělské půdy, respektive změna struktuře zemědělské půdy, to znamená orná půda, cena mění na trvalé travní porosty. Tady jsou to ještě louky, ale dneska už se to nerozlišuje, takže louky a pastviny se sledují v evidenci dohromady. Jeden z výsledků, kde se nám podařilo umístit vlastně ty naše závěry a analýzy, je Atlas krajiny České republiky, který byl vydán nějakým zpožděním asi v roce 2012. Ještě dneska je možné se k němu dostat ve výzkumném ústavu v Duhonicích. Jedna z těch mapiček, které tam byly lokalizované, je tato mapička, která nějakým způsobem zobrazuje určité typy změn v té krajině. Zase už to, o čem jsem hovořil, ten relativizovaný vývoj, tentokrát na zastavěných plochách, jenom jako dokumentace, abychom si představili, kde se vlastně z hlediska ekonomicko-sociálního rozvoje něco děje, tak to jsou ty malé barvy. Zatímco ty světlé barvy nám dokumentují vlastně, že to je taková periferie či semiperiferie. My jsme došli k tomu, že vlastně sledujeme-li těch 200 let, tak docházíme vlastně v tom hodnocení krajiny od nějakého modelu lokálního nebo mikroregionální úrovně do modelu, kdy ta krajina nebo v té krajině se vytváří větší územní celky, řekněme typologické regiony, v níž ty územní jednotky, které je skládají, jsou podobné struktury ploch, a nebo dokonce i podobného vývoje v té struktury ploch. A v podstatě máme dneska vytipovaných asi 12 takových typologických regionů, zdaleka ještě nepokrývají celé území Česka, nicméně ten trend je zcela jednoznačně patrný. A abychom si tyhle ty naše, jak si řeknu, závěry postavené na té evidenci katastrálního úřadu, která v posledních letech je stále méně kvalitní, to musím teda podotknout, tak děláme i modelové studie a jedna z těch modelových studií je tady na Moravském Slovácku, to znamená malá Hrubá Vrbka a Kuželov. A v zápětí vidíte analýzu toho, co se co změnilo, to znamená překryvem těch dvou map dostáváme nějaký výsledek. Tady dole máme celkovou rozlohu území v těch daných lokalitách, na níž došlo ke změně té dané kategorie na základě toho překryvu. Jinak dalšími takovými detailními studiemi, na kterých pracujeme, jsou studie, které se zabývají zázemím velkých měst, ty procesy suburbanizace a podobně. Tady to zrovna dělala zase ta Luzka Kutková. To jsou detaily, ale tohle pokládám za velmi zajímavé. Tohle zase další doktorant Přemek Štych udělal. A to je to, že on v podstatě udělal pomocí toho indexu heterogenity, udělal to, že si všechny ty územní jednotky, těch 9000 jednotek nějakým způsobem rozdělil podle těch charakteristik, jak je tady máte, to znamená nadmořská výška, svažitost a územní cena, která vyjadřuje de facto která vyjadřuje úrodnost toho území. A vidíte tam neuvěřitelně zajímavé věci, jakože ta polovina té dané kategorie v orné půdě se za těch 150 let vlastně stáhla z 35 na nějakých 29%. Těch 29% představuje rozloha územních jednotek, na nichž je koncentrováno celkem 50% orné půdy.
Já si myslím, že tohleto je jedna potvrzení toho, co jsem říkal o těch typologických regionech, ale i u těch dalších kategorií vidíte podobné trendy, to znamená tady u těch trvalých travních porostů z 31 na 22. To znamená, že se nám to nějakým způsobem v té české krajině regionálně zásadně mění. A to poslední, to vás asi nepřekvapí, že dřív polovina zastavěných plot byla na 31% plochy územních jednotek Česka a dneska na necelých 21%. Takže zase charakteristický rys, to je úžasná koncentrace. No a když my se podíváme, já to tady víceméně znova opakuju, tak už to nebudu číst, abych nezdržoval. A jeden ze zajímavých jevů, který se v poslední době u nás objevuje, je takzvaná nová divočina. To je území, které dříve byla obvykle zemědělská půda, nemusí to být vždycky. Dosti často jsou to třeba ty ostatní plochy, anebo i někdy zastavěné plochy. A tady vidíte vlastně vrch Radobíl, z něhož je udělaný tenhle pohled na zahradu Čech, abych tak řekl. A v té nížině máte úžasně intenzivně využívanou zemědělskou půdu a na tom vršku máte novou divočinu. Dřív to byly pastviny, nebo to byly dokonce vinice. A dneska je to nová divočina, kam se stěhují živočichové, kam se stěhují vlastně rostliny, které tam třeba 100 let nebyly. Děkuji za pozornost. A je to určitě prostor pro diskuzi. Jestli nejsou dotazy, já bych chtěl dotaz. Ohledně té nové divočiny, no. Máte třeba nějakou představu kvantitativní, jakoby absolutní, nebo jako... Dělají to spíš kolegové z katedry fyzické geografie. Zdeněk Lipský odhaduje, že je to možná až 5% našeho státního území. Celkově? Až 5% celkově státního území. Ale jde o to, jakým způsobem to budeme hodnotit. Když to budeme hodnotit na těch datech, na kterých my to máme založené, tak tam je spousta v posledních letech, ten rok 2000 nebo dokonce 2010, spousta, já bych řekl, podfuků. Jedna diplomka, která teď byla udělaná u kolegy Šefrny, zase z fyzické geografie, tak ne, u Fialový, tak ta dokumentuje, že našich 200 golfových hřišť je z toho asi 120 vedeno stále jako orná půda. No protože tím, že to nepřevedli, neplatili poplatky. Ale to musí, nebo by mělo dojít ke změně, protože jsou to ostatní plochy. Byť je to zelený, tak takováhle jaksi kategorie patří do ostatních ploch. A co se týče té nové divočiny, tak je otázka, jestli tam budeme zahrnovat všechno, protože když zůstane nějaká louka 4 roky, respektive nějaké pole 4 roky nevyužité, tak podle zákona může 4 roky se nenahlásit změna. Jo? Třeba z té orné půdy na louku, nebo dneska teda na ty trvalé trávní porosty. A ona vlastně už se tam taky vytváří, ta jako nová divočina, to sukcesí. Jo? A když se teda ještě jeden dotaz, co se nechá? Jo, tady byl to jenom dotaz, zda existuje součet zpevněných ploch, protože jako zase když jsem objevila, když jsem trochu větší voda, tak samozřejmě i ty různý průmyslový zóny a tak dále, všechno k tomu přispívá. Ale jestli po zpevňování, jestli máme vůbec ve republice nějaký součet. Samozřejmě máme, protože ty zastavit, teď je o to, jestli budeme počítat jenom zastavěný nebo zastavěný plus ostatní dohromady, ty ostatní jsou velmi problematický, protože u toho ostatního se počítají například první zóny národních parků, jo? Což nebo vojenský areál, což je samozřejmě environmentálně to nesmysl. Počítat ty zastavěný plochy, tak za těch 150 let je ten nárůst asi na 2,5 násobek. V celém Česku. Ale jsou oblasti, tak jak jsem dokumentoval, kde se to koncentruje v těch aglomeracích, kde ten nárůst byl třeba pětinásobný. Jinde mluví. Já rozumím. Ano, tak to jsou zastavěné plochy.
To jsou nastavené plochy. Dneska bych řekl, že odhadem takový 3,5% a mě vnímali 1%. Fotovoltaiku do toho zatím samozřejmě počítáme, protože to je dočasné. Ano. Nicméně nám to taky urychluje ruka. Ano. Děkuju. Já děkuju. A posledním příspěvkem před obědem bude tedy kolegyně Poškovcová z Zeleného fondu, která nám mluví o vědě v akci. Příležitost spojení vysokých škol s praxí. V žádném případě, naopak si myslím, že
že ty teoreticky nebo na ten primární výzkum orientované práce jsou pravděpodobně důležitější než ty jiné. Ale všichni víme, že některé ty bakalářské práce, řada seminárních prací, ale i některé diplomové práce jsou zaměřené na nějaké konkrétní praktické výzkumy, prakticky orientované výzkumy. A u těch si právě myslíme, že je velký prostor pro to, aby ti studenti nějakým způsobem spolupracovali s někým z té praxe, kdo by se vlastně mohl, kdo by nejenom formuloval tu otázku, ale vlastně byl nějakým způsobem schopen i s nimi spolupracovat na tom výzkumu. S tím, že to může mít celou řadu jakoby přidané, spoustu přidané hodnoty, s tím, že jednou z nich, která je samozřejmě třeba zrovna při tady těch pracech důležitá, je nějaký zprostředkovatel vstupu do toho terénu. Vůbec k některým datům se studenti, ale i jiní výzkumníci vlastně obtížně dostávají bez toho, aby jim tam někdo říkajíc, otevřel ty dveře nebo vlastně jim pomohl ta data sbírat. Samozřejmě už jsme tady o tom taky mluvili, si myslíme, že takto orientované projekty můžou i nějakým způsobem navázat nové kontakty, zvýšit zájem studentů, budoucích studentů o obor, ale i přinést vlastně nové otázky, které ti studenti sami, na které studenti sami vlastně vůbec nejsou schopni přijít. Pak, když nevstoupí do té interakce s tím moderátorem. Samozřejmě pro ta občanská sdružení nebo jiné nevládní organizace, ale i jak jsem zmiňovala neformální skupiny, může taková spolupráce být velmi užitečná, může jim přinést nové odborné argumenty, může jim pomoct nějakým způsobem nasměrovat tu jejich činnost tak, aby ona byla efektivní třeba pro jejich cílové skupiny. Myslím si, že jsou takové asi tři typy toho, na co se z pohledu těch nevládních organizací ty výzkumy umí. Jedna věc je, že oni mohou pomoct inovovat tu samotnou nebo nějakým způsobem zlepšit tu jejich samotnou praktickou činnost, kterou se zabývají. Vedle toho jim samozřejmě můžou pomoct v té komunikaci s tou jejich cílovou skupinou. A v neposlední řadě jim můžou pomoct i zefektivnit tu organizaci té jejich práce. Bude to tady vidět vlastně na příkladě, tohle to jsou témata výzkumu, která byla realizována na Univerzitě v Belfastu právě ve spolupráci studentů pod vedením samozřejmě pedagogů na jedné straně a na druhé straně nějakých nevládních organizací, charitativních organizací. A krom toho, že je na tom hezky vidět to, co jsem teď říkala, že ty výzkumy můžou být zaměřené jak na tu obsahovou činnost těch organizací, tak na tu organizačně komunikační, řekněme. Taky na to by vidět to, že na těch, což je další přidaná hodnota, že na těch výzkumech vlastně často spolupracují studenti napříč obory. To znamená, že je vidět, že ta témata mohou být zajímavá jak pro studenty sociálních oborů, tak přírodovědních, ale třeba i ekonomických a dokonce i třeba pro studenty uměleckých oborů, protože některé ty výzkumy jsou vlastně jako kdyby aplikovaným uměleckým oborem. Teď jenom stručně k té naší představě, jak by ta burza vlastně mohla fungovat, což byla ta naše výchozí představa, a vlastně ještě v tuhle chvíli je ta stránka tak koncipovaná. Mysleli jsme si, že na jedné straně by bylo možné z hlediska těch uživatelů prohlížet si nějaké existující nabídky poptávky, je tam nějaký přehled na těch stránkách, je možné v tom nějak kontextově vyhledávat, až se člověk prokliká úplně k tomu detailu nabídky nebo poptávku. S tím, že na druhé straně jako aktivní uživatel vy můžete vytvářet nové nabídky, nové poptávky, zase nějakým způsobem přes klíčová slova kontextualizovat. A je i možné si tam dát nějaký termín trvání té nabídky poptávky, zařadit to pod nějakou konkrétní oblast. Je možné ty nabídky nějakým způsobem komentovat a případně kontaktovat přímo jejich autory. Tak, teď se dostávám k závěru, to k tomu ale. Kolegyně Renata Moskovcová vlastně v posledním tři čtvrtě rok strávala tím, že objela v podstatě všechny významné české univerzity, byly vlastně opakovaně oslovované, proběhlo více než 30 schůzek přímo s lidmi z jednotlivých katedér. Vlastně na všech těch schůzkách, na všech těch univerzitách se setkala s velmi vstřícnou reakcí. Je vidět, a to se ukázalo i v tom našem prvotním výzkumu, že jak na straně univerzit, tak na straně nevládních organizací je velký zájem o spolupráci. A dokonce se zdá v
tedy z těch posledních reakcí, že ten zájem je větší na straně univerzit, že univerzity mají zájem jak tedy o studentské stáže, tak o ta témata z té praxe a o nové partnery na straně nevládních organizací. Univerzity vlastně tematizují, pokud jde o nějakou problematičnost těch zkušeností, hlavně to, že neziskové organizace z jejich pohledu nemají dostatek kapacity na to kvalitní vedení těch studentů při zpracovávání těch prací. Na druhé straně ty nevládní organizace vlastně ještě daleko častěji než ty univerzity nějakým způsobem zmiňují, že pro ně ta spolupráce je riskantní, že pro ně představuje velkou vlastně časovou kapacitní zátěž, bez toho, aby měli jistotu, že ten výzkum na konci k něčemu bude, že ty studenti jsou hodně různorodí. Někteří studenti vlastně ani v té fázi zpracování té bakalářské nebo diplomové práce podle nich názoru nejsou schopni jak samostatně pracovat. A v konkrétní vazbě na ty webové stránky se do těch VDT spolupráce přidává ještě právě na základě tohohle reflektovaná neschopnost té webové stránky vlastně tím, že je to anonymní a tím, že ty strany se navzájem jakoby neznají v momentě, kdyby měly vstoupit do nějaké interakce, tak je tam právě ta obava z toho, že tam chybí ta záruka té kvality, jak na jedné, tak na druhé straně. Dalším velmi podstatným problémem, jak se ukázalo, je ta časová inkonzistence. A sice, že ti studenti, přestože vidí samozřejmě 3 roky dopředu, že budou nějakou práci zpracovávat, tak s tím vlastním tématem přichází většinou až na poslední chvíli. A samozřejmě oni těžko můžou vložit téma nějakého systému a čekat půl roku, jestli někdo zareaguje s tím, že je to téma zajímá. A samozřejmě to do jisté míry funguje na straně těch nevládních organizací. To není až tak velký problém, protože řada těch témat, která by ty organizace zajímala, tak je dlouhodobá. V zásadě by se jim hodila v každé fázi, jedno jestli se na tom jsou samozřejmě výzkumy, které jsou potřeba dělat ne. Ale co se týče třeba zlepšování fungování těch organizací nebo zlepšování PR komunikace a takhle, tam je samozřejmě prostor pro tu časovou flexibilitu mnohem větší. No a poslední věc je ta specifičnost těch témat, která se tedy týká jak toho obsahu, tak toho regionálního ukotvení, protože tam zase v momentě, kdy člověk formuluje to zadání toho výzkumu, tak už ho formuluje většinou velmi konkrétně. A pak je samozřejmě velmi problematické nějakým způsobem ty dvě strany sladit. No a my jsme si vlastně na základě tady nějaké takové reflexe říkali, že co nám přijde z toho podstatné je, že jak ti studenti z vysoké školy, tak ty nevládní organizace potřebují v prvé řadě vůbec vědět o té možnosti spolupráce, protože spoustu lidí to prostě jednoduše vůbec nenapadne. A vedle toho mít informaci, kontakt na nějaké potenciální partnery, s nimiž oni už by si potom nad rámec téhle základní informace mohli ty konkrétní parametry té konkrétní spolupráce dohodnout sami. To znamená, že si myslíme, že ta stránka by měla v prvé řadě právě poskytovat vlastně nějaký seznam potenciálních témat, která na jedné straně ty školy jsou, nebo ti studenti jsou schopni zpracovat a na druhé straně po nichž by na jisté míře obecnosti měli zájem, na nichž by měli zájem pracovat ty nevládní organizace. Druhá věc je, jak se ukazuje, tak jak ti studenti zase, tak ty nevládní organizace by potřebovali mít informace o tom, co konkrétně od té druhé strany mohou a také nemohou očekávat. A co ta spolupráce bude vyžadovat od nich, aby potom nedocházelo právě k tomu zklamání, případně překvapení z toho, že oni vlastně taky musí do toho nějaký svůj čas a energii investovat. Zároveň, což se ukazovalo, protože my jsme tu propagaci dělali nejenom na těch vysokých školách, ale i mezi nevládními organizacemi, tak se ukazuje, že ti lidé z těch nevládních organizací by vlastně často potřebují nějakou praktickou asistenci, pokud se týče formulování toho tématu, toho výzkumu. No a v neposlední řadě samozřejmě je potřeba pokračovat v té propagaci. My si myslíme, že by bylo dobré navázat to téma vlastně nějakým způsobem na ty teď vznikající všemožné inovační soutěže, startupy, studentské iniciativy a tak dále, protože tam je možné rozšířit tu síti partnerů za rámec těch, řekněme, kamenných nevládních organizací, těch institucionalizovaných tradičních. A co je určitě velmi podstatné, je podle nás představovat tu spolupráci skrz nějaké konkrétní příklady už realizovaných projektů. Však. Tak.
děkuju za velmi celý příspěvek a opět děkuju za velmi starý času, který jsem v podstatě stáhli skoro celou ztrátu a určitě je prostor pro nějaký dotaz. Já bych se chtěla zeptat, mě překvapilo trošku, že tam je to interakce mezi hlavně studenty a nevládními organizacemi a mně připadá, že když se formuluje výzkumný problém jakoby prakticky, takže často je taky interdisciplinární a to znamená, že vyžaduje expertízu jakoby z různých míst nebo z různých jako fakult, to řeknu institucionálně. Tak mě nepřekvapilo, že ty vysoké školy jako na tuhle tu poptávku těžko odpovídají. Jestli by tam neměla být ještě nějaká nabídka té expertizy, která by se prostě pro to dané výzkumné téma třeba poskládala z různých... Já už s tím souhlasím, že to je jako v té ideální rovině a to je právě to, jak fungují vlastně to, co jsem ukazovala, ty příklady z toho Belfastu, to je vlastně práce té vědecké dílny, což je vlastně nějaké prostě v tomhle případě konkrétní zřízené při vysoké škole, které právě združuje lidi z různých fakult, ale vlastně tohle to nevím, jestli je možný jakoby bez tady toho zázemí, nějakým způsobem zprostředkovat jinak, než že ta organizace, která oddává ten výzkum, si vlastně nakontaktuje lidi z víc různých jakoby pracovišť a potom s nimi nějak pracuje dobrovo. Tak samozřejmě, velké bezpečí žilo pro tu pracovnící organizaci. Já vím, že třeba s těmi společnosti, s kterými pracujeme, že tak jedna z nich má zásob, že si najme jenom jednoho toho kontraktora a je na ně toho musí k tomu přizvat. Jo, protože potom samozřejmě, když se postupím expertu, tak každý řekne něco jiného. Názory můžou být hodně protichůdný a pro toho uživatele je hodně obtížný se s takovou informací nějak jako dál nějak použít. Já jsem to myslela ve smyslu toho, já jsem to si špatně řekla, že vlastně ty nevládní organizace speciálně hodně zmiňují to, že pro ně je užitečná spolupráce s někým, koho už oni z dřívejška znají. To znamená, že mají nějakou zkušenost, že ten člověk třeba u nich působil jako dobrovolník, nebo nějakým způsobem už jakoby vstoupili v interakci předtím, než se dohodli, že budou společně pracovat třeba na nějakém tom výzkumu. To znamená, že ono to není, tam se samozřejmě zadává jako nějaká afiliace a tyhle ty věci, ale že tam je, že je to anonymní ve smyslu jakoby nějaké konkrétní zkušenosti předchozí. Já bych posunul další diskuzi teda na kulárové jednání a posunuli bychom tedy začátek na 13.25. Jo? A zároveň bych tedy upozornil na postry, které jsou potom tady předsáhlí, které si můžete během oběda prohlédnout a podiskutovat s kolegy prezentující. Mm.